Charles de Coster, Till Ulenspiegel. Část osmnáctá. Fráter Cornelis Andriensen byl vyhoštěn z Bruk a utekl se do Antwerp. Na tom flibotu jsem se taky dozvěděla, že můj muž Lam ho v Antwerpách zajal. Cože? skřikl Lam. Ten mnich, kterého si vekrmují, je Právě on, řekla Kaleken. Dejte mi sekeru, křičel Lam, já ho zabiju. Rychle zpátky na loď, šalupu, kde je šalupa? Nel, řekla, snad nechceš lame zabít zajatce? To by byla hanebnost. Tak tedy dobrá, řekl Lam. Já si s ním jen kapánek promluvím. Člun, Hergot, kde je ten člun? Nasedli do člunu. A Lama vesloval jako divý. Když byli na lodi, dal Urenšpík Lamovi klíč od klece. Lami otevřel a chtěl Mnicha za ucho vytáhnout na palubu, ale nešlo to. A nešlo to ani bokem. Musíme rozbít klec, řekl Lam. Mnich už je jako knedle. Lam rozbil klec a Mnich vylezl. Držel si břicho oběma rukama. Když větší vlna nadzvedla loď, padl nazajem, na zadek a Lám mu řekl, jsem u tebe pořád ještě tlustoch? Hele, jsi tlustší než já. Pobudeš-li si v té kleci ještě rok, už tě z ní nedostaneme. Už nekřičíš. Brzy nebudeš moci ani funět. Máš tlustochu, řekl měch. Tlustochu, řekl rozlícený Lám. Já jsem Lam Gzak, a ty jsi fráter Digzak, Vedzak, Lugenzak, Slogzak, Vulbzak, tlustý měch, sádelný měch, prohaný měch, naditý měch, chlemtavý měch. Máš čtyři palce špeků pod kůži. Ole a já bychom se mohli pohodlně uvelebit ve velechrámu tvého panděra. Přísahal jsem, že budeš dávit sádlo, potit sádlo a nechávat za sebou sádelnou stopu jako svíčka tající na slunci. Říkají, že mrtvice přichází při sedmém podbratku a laloku. A ty teď máš půl šestý. Pak vám promluvil ke Gézu. Podívejte se na toho chlapa. Je to fráter Cornelis Adriansen. Ničemonzen z Bruk schváděl manželky poctivé, aby opustili své muže. Za trest je tak tlustý a ta tlouštka je mé dílo. Bratři matrosové a soldáti, musím vás opustit. Tebe taky, Ulen Špígle. A také tebe, Nel. Půjdu do Vlissing. Tam si budu žít se svou ženou. Dali jste mi jednou slovo, že mi vyplníte, oč vás poprosím. Gézovo slovo platí, řekli tak tedy se dobře podívejte na toho lotříka nedověšeného, toho frátra Adriance na Niče Monzena z Bruk. Přísahal jsem, že se zalkne tukem jako prase. Udělejte mu větší klec, dávejte mu denně dvanáctkrát jíst a aby to byly krmičky mastné a slazené a je už jak vůl, přičíňte se, přičíňte se, aby byl jako slon. Však my si ho tady budeme pěstovat, řekli oni. A teď, řekla mnichovi, se sebou loučím, ty holoto. Živil jsem tě mnižsky, místo abych chtěl oběsit. Přibývej na tuku a dožer se brzo k mrtvici. Mnich pustě nadával a klel. Proklel lamovu ženu za to, že prý je nevěrná svému slibu. A ona se roztřásla strachy, že přijde do pekel. A na kolenou a se sepjatýma rukama prosila mnicha, aby tu kledbu odvolal. A Lam řekl mnichovi, hned to odvoláš, nebo tě oběsíme. A přetrhneli se pro vás tvou tíhou, pověsíme tě na novo. A tak pořád, až bude nakonec po tobě. To uděláme, řekli ostatní gézové. A který si jdi, řekl mě chlamovi, že jdi si, ty nehodná, jen si jdi s tím odvolávám kletbu nad tebou, ale pámbů a všichni svatí si tě budou dobře pamatovat. A pak už neřekl nic a jen se potil a funěl. Najednou Lam zvolal. Podívejte se, jak kine. Už se ukazuje šestá brada a sedmá znamená mrtvičku. A pak se obrátil ke Gézu. A teď vás poroučím pánu bohu. Tebe, Ulen Špígle, vás všechny, přátelé, tebe, nel a také tebe, ty naše svatá věci svobody. A všechny je zulíbal a řekl pak své ženě Kaleken. A teď pojď, ty má hodná ženu. Zatímco s ní odjížděl v člunu, mávali lodníci, vojáci a plavčíci klobouky a volali. Měj se krásně, lame, měj se krásně, bratře a příteli náš. Anel utřela Ulenšpíglovi slzu, která mu vyhrkla a řekla, bude se ti stýskat, viď? Byl hodný, řekl Ulenšpígl. Ach, pravila Nel, což nebude nikdy konec té válce, což budeme věčně žít v slzách a v krvi. Hledejme dál, řekl Uleč Píl. Už se blíží hodina vysobození. Gezové se zachovali podle Lamova přání a krmili mnicha v jeho kleci. Když pak sehnal výkupné a byl puštěn na svobodu, vážil 317 liber a pět uncí flanderské váhy a umřel pak jako převor svého kláštera. Kapitola 35. Toho času schromáždili se pánové nizozemských stavů v Hágu, aby soudili Filipa, krále španělského, hraběte Flanderského, Holandského a tak dále a tak dále na základě svobod a výsad, které potvrdil. A sněmovní písař promluvil. Je obecně známo, že země pán je dosazen od Boha jakožto hlava svých poddaných, aby je chránil a ostříhal od bezpráví, útisku a násilí. Jako pastýř je ustanoven, aby chránil a ostříhal své ovečky. Je známo, že Bůh nestvořil poddané proto, aby byli knížete poslušní ve všem, co přikáže, ať to je věc zbožná či bezbožná, spravedlivá či nespravedlivá, a aby mu sloužili jako otroci. Nyní brž kníže je dosazen, aby sloužil poddaným a má je vésti, a fedrovati podle práva a zákona. A má je milovati jako otec dítky své a jako pastýř ovečky své. nečiní tak, není to kníže, ale tyran. Král Filip poslal na nás čtvero cizích vojsk a verboval proti nám žoldnéře a vymohl si proti nám buly křižácké a církevní kladbu. Jaký mu určíte trest podle zákonů a obyčejů naší země? Budiš sesazen, řekli páni stavové. Filip porušil své přísahy, zapomněl služby, které jsme mu prokázali a vítězství, k nimiž jsme mu dopomohli. Dá nás vydírat a plenit pány z rady španělské. Budíš sesazen jako nevděčník a zloděj, řekli páni stavové. Filip, pokračoval písař, dosadil v předních městech naší země nové biskupy a nadal je statkem největších klášterů. S pomocí těch biskupů zavedl pak u nás španělskou inkvizici. Budíš sesazen jakožto mrhač cizího statku a vraženík, řekli páni stavové. Když naše šlechta viděla to tyranství, sepsala roku 1566 supliku a prosila v krále snažně, aby zmírnil své kruté dekrety, obzvláště ty, které se týkaly inkvizice. Král odepřel tak učiniti. Budíš sesazen jako tygr zatvrzelý v ukrutenství, řekli páni stavové. A písař pravil. Je důvodné podezření, že Filip potají svou španělskou radou podnítil bouře obrazoborecké a rabování kostelů, aby pod záminkou, že v země rouhařský odboj mohl na nás poslat cizí vojska. Budiš sesazen jako strůjce smrti, řekli páni stavové. V Antwerpách, pokračoval písař, dal Filip pobražditi obyvatele a připravil o všechno kupce vlámské i cizí. On a jeho španělská rada dovolili tajným ujednáním, jakému si rodovi, lotru obecně známému, aby se učinil hlavou plundrovníků. Zbíral kořist s rabování, používal králova jména, napodobil jeho pečeti a počínal si jako jeho místodržící a zástupce. Dokazují to královi listy, jež se nám dostali do rukou. To všechno se dělo s jeho souhlasem a podle usnesení španělské rady. Čtěte jeho listy chválí v nich zločiny antwerpské, uznává, jak výtečná služba mu byla prokázána, slibuje za ní odměnu a nabádá rodu a ostatní španěly, aby si tak vedli i nadále. Budiš sesazen jako zloděj, drancovník a vrah, řekli páni stavové. Chceme jen zachování všech privilegií, poctivý a trvaný mír a svobodu zejména ve věcech víry. Filip nám dal jen živé smlouvy, jež měli toliko za účel, aby si nesvár mezi provinciemi, aby ujařmili jednu po druhé a přinesli jim stejně jako Indii jen rabování, konfiskace, popravy a inkvizici budíš sesazen jako obmyslný zákeřný vrah, řekli páni stavové. Dal prolévat kretn, krev našich zemí pod vévodou z Alby a jeho pochopy a pod Medinou Kély a Rágensensenem a zráci z rady státní i rady provincií, jak viděti z jeho zachycených listů, nabádal ke krvavé přísnosti jak Dona Juana, tak i prince parmského Alexandra Farnese. Dal milostivého pána Oranžského do říjské kladby a najal proti němu tři úkladné vrahy a hodlal najmout ještě čtvrtého. Dal zaživa pálit muže a zahrabávat ženy a dívky a dědil jejich majetek. Porušil dané slovo, a dal zavraždit Montiního, Van Bergena a jiné pány. Připravil o život svého syna Carlosa. Dal otrávit knížete z Ascoli. Vydal proti nám edikt, kterým nás všechny prohlásil za zrádce, kteří propadli statkem i životem a dopustil se tak v křesťanské zemi neslíchaných zločinů budiš sesazen podle práva, zákona a obyčeje, řekli páni stavové. A zlomili pečeti královské. A slunce svítilo na zemi a moře. Pozlacovalo zlaté klasy. Dávalo zrád hroznům. A rozsvěcovalo na každé vlně perly jako svatevní šperk pro nevěstu Nizozemska. Pro svobodu. Potom čtvrtý úkladní vrah zastřelil v Delftu prince Oranského třemi kulkami do prsou. A princ umřel věren svému heslu klidný ve blnobití. Jeho nepřátelé o něm říkali, že tajnou smlouvou nabídl katolické kraje na jihu Nizozemska milostivému pánu z Anžů. Ale ten nebyl podle toho, aby vládl Belgii a dal jí svobodu. A Olenšpígl a Nel opustili loďstvo. A belgická vlast, spoutaná zrádci, úpěla v jarmu. byl měsíc zralého obilí a vzduch byl dusný a vítr teplý. Ženci a žnečky skoro nestačili sklidit pod volnou oblohou obilí, jež svobodnou rukou zaseli do svobodné země. Frisko, Drent, Horní Isel, Gedry, Utrecht, Severní Brabánsko, Severní a Jižní Holandsko, Walcheren. Severní a Jižní Beverland, Zéland, totiž Dieveland a Schouwen, celé pobřeží Severního moře od Knoke až k Helderu a ostrovy Texel, Vlíland, Ameland a Schirmonigok se od západní Šeldy až po východní Emži osvobodili od španělského jha. Mořic, syn mlčenlivého, pokračoval ve válce. Olenšpígl a Nel, pořád mladí, statní a krásní, neboť flanderská láska a duch Flander nestárnou. Žili si klidně ve věži ve vér a čekali na den, kdy vění ní zabouří nad belvickou vlastí vychřit se svobody. Ulenšpígel si vyžádal, aby ho udělali velitelem a strážcem té věže, že není svýma orlíma očima a zaječím sluchem bude hlídat, nechystáli se zahnaný španěl vpadnout zase do země. Vrchnost mu to povolila. Za jeho dobré služby mu dávali denně zlatku, dvě, dvě pinty piva, boby, sír a suchary a týdně tři libry masa. Hezky si žili u Lenčpígl a Nel. Radostným okem viděli v dálce svobodné ostrovy zélandské, louky, les, zámky a tvrze, a lodi Gézu, jež střežili pobřeží. Často vystoupili v noci na věž a nahoře rozprávěli o všem, co zažili dobrého i zlého. Viděli o tamtud v té horké letní době, jak moře vrhá na břeh svítící vlny a zas je stahuje zpátky a metá je proti ostrovům jako ohnivé přízraky. A se lekala bludiček ve žlabech mezi hrázemi. Říkala, že to jsou dušičky zemřelých. Všude v těchto místech se kdysi bojovalo. Bludi vyskakovali z žlabin, běhali po hrázích, pak se zasvrátili do žlabů jako by nechtěli opustit těla, z nich se vznesli. Jednou v noci řekla Nell u Jen se podívej, co jich je v Dweaverlandu a jak vysoko vyskakují a nejvíc jejich nad ptačími ostrovy. Nechci se tam podívat tyle. Máme balzám, který ukazuje věci neviditelné. Ulenšpígl řekl: Nemám v něj větší víru než v pouhý sen. Nepopírej moc kouzel, řekl Nel. Pojď Ulenšpíglé. Na požádal úřední vrchnost, aby poslal na věž nějakého bystrozrakého a věrného vojáka, který by ho zastoupil na věži. A vydal se z Nel k ptačím ostrovům. Jak šli přes písky a hráze, viděli vůkol zelené ostrůvky oddělené mořskými zátočinkami. A na travnatých pahorcích, jež sahali až k přesypům, seděli rackové, čejky a mořské vlašťovky a nehýbali se. Bylo jich tolik, že ostrůvky byly od nich bílé jak sníh. A tisíce jich poletovalo ve vzduchu. Na zemi bylo plno hnízd. Ulenšpígl se zhýbl pro vejce u cesty, tu uviděl přilétat racka a racek zaskřečel. Na ten skřek jich přiletlo přes sto a křičeli úzkostí a poletovali nad hnízdy u cesty a nad Ulenšpíglovou hlavou. Ulenšpígle, řekla Nel, oni tě prosí, abys neubližoval jejich vejcím. Potom se roztřásla strachem a řekla, pojím se, podívej, slunce zapadá, nebe je bílé, hvězdy se probouzejí, je to hodina duchů. Leď, ty rudé páry, jak se plazí při zemi. Tyle, co je to za pekelnou obludu, když se tam v nacích otvírá ohnivých štán? Leď tam u země Filipovi, kde ten královský kat dal povraždit zvláštního lidí, hleď jak tam tančí bludičky. Duše ubožáků zavraděných v bitvách opouštějí teď ledové prostory očistcové, aby se zahřáli v teplém vzduchu na zemi. Teď můžeš o cokoliv poprosit Krista pána, jenž je Bůh dobrých čarodějů. Popel, bije na mé srdce, řekl Len Kdyby mi Kristus pán chtěl ukázat tu sedmu, jejíž rozhozený popel má oblažit Flandry a celý svět. Ty nevěřící duše, řekl Nel, balzám ti pomůže, aby si ji uviděl. Možná, řekl Len Špígl, a ukázal prstem na hvězdu Sirius. Sestoupili nějaký duch z té chladné hvězdy. Jak držel prst ve vzduchu, ulpila na něm bludička. Čím víc se třásal, tím pevněji se držela prstu. Nel se pokusila pomoci mu, ale v tom už měla i ona světýlko na konečku prstu. Onen špíkl klepl své světýlko a pravil, mluv, Jsi duše Gézova či duše španělská? Jsi-li z Géza, jdi do ráje. Jsi-li duše španělská, vrať se do pekla, odkud si přišla. Nel však řekla, nerouhej se dušičkám, třeba to jsou duše katů. A potřepávala svou bludičkou na končku prstu a řekla, světilko hezoučké, co neseš nového ze země duší? Co pak tam dělají? Jedí a pijí, ač nemají úst? Neboť ty si před bez hlubinky, světilko moje. Či se přiodívají lidskou podobou, až teprv v ráji? Jak můžeš, řekl Olen Špígl, marnit čas s takovým ubohým plamínkem, Vždyť nemá uši, aby tě slyšel, a nemá ani ústa, aby ti odpověděl. Ona však řekla: Světilko, světilko, odpověz mi tancem. Třikrát se tě zeptám. Jednou ve jménu Božím, po druhé ve jménu Pany Marie a po třetí ve jménu duchů, kteří jsou prostředníky mezi Bohem a lidmi. A zeptala se třikrát a světilko třikrát zatančilo. To řekla Nel Ulenšpíglovi, tady je má stříbená krabička s balzámem, namažme se jím. Pro mě, za mě, řekl Ulenšpígl. Nabazali se balzámem a položili se do trávy. Rackové vydávali žalobné skřeky, hrom hučel z dálky v mracích protínených blesky, Měsíc občas vystrčil mezi dvojím mrakem zlaté růžky svého srpku a u Lenšpíglova i Nelina bludičky zmizely z prstů a tančily s ostatními na lauce. Najednou jakási obří ruka popadla u Lenšpígla a Nel neviditelný obr jimi mrštil do vzduchu jako míčem. Chytil je zas, válil je na dlani, hnětl je, házel je do kaluží mezi pahorky a vytahoval je pokryté chalubami. A házel jimi prostorem a zpíval tomu hlasem, který plašil ze spánku radsky na ostrově. Chtěli by šilhavým okem ty droboučké blechy a mšice přečíst božské to písmo, jež střežíme věrnou stráží. Čti si tajemství, blecho, čti posvátné slovo mšice, jež v nebe ve vzduch a zemi je v sedmerým hřebem. A opravdu spatřili u Lenspiegel a Nel v trávě, ve vzduchu a na nebi sedmero svítících kovových desek a byly přibity sedmerým planoucím hřebem. A na deskách bylo psáno z mrvy klíčí osení, zlo je však i dobrovní. Hle, démant, kde uhelný byl mrak. Nehodný učitel, dobrý jak. Zlo sedma je, však i dobrovní. A obr popocházel a všechny bludičky za ním a bzučil jako cvrčkové a říkali. Jen hleďte ho, jejich mistr je, král králů, papež papežů, skojí i žízeň Cezara, jen hleďte je, je on ze dřeva. Najednou se jeho rysy proměnily. Byl teď hubenější, smutnější a větší. V jedné ruce měl žezlo a v druhé meč. A jeho jméno byla Pícha. Srazil ulen spíkla a nel k zemi a řekl, jsem Bůh. Potom se zjevila na koze růžolící lívka, dívka s troufalýma očima. A její jméno bylo Poživačnost. Za ní šla stará žena a sbírala vejce racků. A její jméno bylo Lakomství a přišel žravý, mlaskající mnich. Pojídal jelita a cpal se masem a mlel pořád čelistmi jako ta svině, na které seděl. A jeho jméno bylo obžernost. A po něm přišla lenost. Kulhala, byla bledá a odulá a oči měla běhaslé. A hněv ji poháněl bodcem. Lenost naříkala. Zalévala se slzami a padla u ondaností na kolena. Potom přišla bychrtlá závist s hádí hlavou a štičími zuby. A kousala lenost, že je tak pomalá. A kousala hněv, že je tak čilý. A kousala obžernost, že je vypasena. A kousala poživačnost, že má tak červené tváře, a kousala lakomství pro ty skořápky od vajec, a kousala píchu pro ten šarlatový šat a pro tu korunu. A bludičky křepčily kolem ní. A promlouvali žalobnými hlasy mužů, žen, dívek a dětí matko panovačnosti a hněve, zdroj krutosti. Vy jste nás zabili na bojištích, v zářích a na popravištích, abyste si zachovali svá žezla a své koruny. Závisti, ty jsi udusila v zárodku mnoho šlechetných a prospěšných myšlenek. My jsme duše pronásledovaných vynálezců. Lakomství, ty zproměnilo krev ubového lidu ve zlato. My jsme duchové tvých obětí. Poživačnosti, ty družko a sestro vraždy, jež si splodila Nerona i krále Filipa Španělského, ty kupuješ cnosti a platíš skaženost. My jsme duše neboštíků. Lenosti a obžernosti, vy poskrňujete svět. Pryč s vámi, aby byl zas čistý. My jsme duše neboštíků. A rozlehl se hlas a pravil. Z mrvy klíčí osení. Zlo sedma je, však i dobrovní. Nehodný učitel, dobrý žák aby popel měla žár uhelný. Co počne si veš v tvé své prchavé dny? A bludičky promlouvaly. My jsme plamen. My jsme pomsta za dávné slzy, za utrpení lidu. Pomsta pánům, kteří lovili lidskou zvěř. Pomsta za zbytečné bitvy, za krev prolitou žalářích, za upálené muže a za živa zahrabané ženy a dívky. Jsme odplata za ujarmenou a krvácející minulost. Ten plamen, to jsme my. Jsme duše neboštíků. To se všech sedm zjevů proměnilo v dřevěné sochy, ale jejich podoba jim zůstala a ozval se hlas a pravil. Ulen špígle, spal to dřevo. A Ulen špígl se obrátil k světýlkům a řekl. Vy, jež jste plamen, palte. A světilka obklopila sedmu a spálila ji na popel. A valil se veliký potok krve a z popela vystoupilo sedm jiných postav. První řekla, mé jméno bylo pícha, teď jsem šlechetná hrdost. A promluvili i ostatní. A u Lenšpígl a Nel viděli, jak se z lakomství stala šetrnost, z hněvu čilost, z obžernosti chuťky jídlu, se závistí snaživost a zlenosti snivost básníků a mudrců. A z poživačnosti se stala sličná paní a její jméno bylo Láska. A světlo tančila kolem nich já savíraj. Tu uslyšeli u Lenšpíka Anel tisíceré hlaholné a blaženým smíchem rozespívané hlasy neviditelných mužů a žen. A hlasně zpívali. Až na zemi a moři ta nová sedma vykvete, pak lidé konec hoři, konec tvým mukám světe. A Ulenšpík řekl, duchové se nám vysmívají. A či si mohutná ruka popadla za paži a vhodila ji do šíra. A duchové zpívali: Až sever zlíbá spáče, skončí se bída. Hledej pásku. Ach, řekl Len Špígl, sever, spáč a páska. Divně to mluvíte, duchové, nerozumím vám a oni zpívali a smáli se. Sever je Nizozemsko a Belgie je spáč. Páska, to je jejich spolek. Páska, toť přátelství. A vy duchové, řekl Ulenšpígl, věru, že nejste hloupí. A oni se smáli a zpívali. Ta páska, ty bloude, toť Belgie s nizozemím, toť přátelství vroucné, toť společnost věrná, radou i čin, krví i s konem. Tak by bylo, kdyby šeldy nebylo. Kdyby šeldy nebylo bloudenáš. Běda, řekl Len Takový tedy je ten náš bídný život. Pláče člověk, a osud se směje. A duchové se smáli a opakovali. Radou i činem, krví i skonem, kdyby šeldy nebylo. A čísi obří ruka popadla u Lenšpíla a mrštila jim do šíra. Když Nel dopadla za snazem, protřela si oči a neviděla než slunce, jež vycházelo ve zlatých parách. Viděla pozlacené hroty trav a paprsek, který zažíhal peří spících racků. Ti však brzo procitli. špík ležel vedle ní. Myslela, že spí i zatřásla jim. On však sebou nepohnul. I padlo na ní zděšení, až skoro omlila a řekla, což jsem svého druha milého zabila tou zázračnou mastí, pak ať umřu taky. Ach, tyle, probuď se, je studený jak mramor. Ulenčpíl se neprobudil. Prošly dvě noci a den a Nel bez sebe bolestí by děla u Ulenčpíla. Když svítalo druhého dne, uslyšela Nel cinkání zvonečku, a viděla, jak přichází sedlák. Nesl lopatu, za ním šli se svíčkami v rukou purkmistr, dva končelé a faráře staveny se s kostelníkem, který nad ním držel slunečník. Pověděli, že jdou s posledním pomazáním k podtipci Jakobcenovi, jenž se ze strachu stal gézem. A teď, kdy už netřeba strachu, vrací se dolů na svaté církve římské. Viděli plačící Nel a Ulenšpígla nataženého v trávě. Nel padla na kolena. Dívko, ptal se mistr. Co to tady děláš u toho neboštíka? Nevzhledla k němu a řekla: Modlím se za něho. Padl tady jako sražen bleskem. Teď jsem sama a chci taky umřít. Faráš jen funěl samou radostí. Ges úlen Špígl, rabel úlen Špígl je mrtev. chvála Bohu na nebesích. Sedláčku, hni se a vykopej hrov a vezmi mu šaty, než ho dáš do jámy. Nel no se vstyčila a řekla, necháte mu je, bylo by mu v zemi zima. Kopej hrob, jak jsem řekl, pobídl farář sedláka. Jen si kopejte, řekla Nel v sezách. Ten písek je samé vápno a není v něm červů. Můj drahý ulenšpígl v něm zůstane neporušen a krásný, jako byl zaživa. A bez sebe žalem líbala to stuhlé tělo a smáčela je slzami. Polkmistrovi, konšelům a sedláčkovi bylo líto, ale farář napořád jásal. Velký gés je mrtv. Sláva Bohu na nebesích. Sedlák vykopal hrob, vložil do něho úlen špígla a přikryl ho pískem. A farář se modlil nad hrobem modlitby za neboštíky a všichni klečeli kolem hrobu. Najednou se pod pískem, co si rozhýbalo. A ulen špígl se vynořil kýchal a si, střásal si písek z vlasů a popadl faráře za hrdlo. Ty inkvizitore, ty mě pohřbíváš zaživa, co spím? Kde je Nel? Zakopal si taky? Farář věkl. Velký gés se vrací na svět, pane bože, přijmi mou duši. A uháněl jako jelen když utíká před oháři. Nel přistoupila k Lenšpíglovi a on řekl. Jsem zase tvůj, má drahá. Potom se rozlíželi. Sedlák a kostelník utekli. A aby se jim líp chodilo a utíkalo, zahodili lopatu, nosítka i slunečník. Purkmistr a konšelé leželi v trávě, Zaspávali si hrůžou uši a sténali. Ulenčpígl šel k ním a zatřásl jimi. Jakže? Vy myslíte, že, zel, že lze pořbit ulenčpígla? Ducha naší matky Flanderské? A nel srdce její? Také Flandry mohou spát, ale nikdy neumřou. Pojď, nel. A odešel s ní a zpíval si cestou svou šestou písničku. Kdy však zaspívá tu svou poslední, to nepoví živá duše. A tak skončilo povídání o Bužiči, Rebelovi. Holandsku a Belgii se jim říkalo Gézové, psalo se to. Geus, když bojovali v 16. a začátkem 17. století za svou svobodu. Prostí lidé, sedláci, námořníci, nádeníci, všichni bojovali za svobodu vlasti. Proti inkvizici, proti mučení, neskutečnému upalování, zakopání, zakopávání žen a dívek zaživa do země. Bojovali za svou svobodu. Tehdy si Brabansko a Flandry tu svobodu přece jenom vybojovali. A nám, kteří jsme teď v té naší krásné zemi české, v podobné situaci, kdy se nad námi svírají už už pařáty nepřátelské invizice, nepřátelské islamizace, globalizace, evropské fašizace, my bychom měli stejně jako G.S. Ulenšpígl a jeho věrná žena Nel stát pevně a snažit se bojovat o svou vlastní svobodu. A jak tady píše Charles de Koster, kdy bude Spiegel zpívat svou písničku poslední, to nepovíživá duše tak ani živá duše nepoví, jak dlouho nám bude trvat, než se dočkáme té kýžené svobody, anebo zdali se jí vůbec dočkáme, protože to je na nás.